Majestátní jelen evropský je novým obyvatelem nedávno vzniklé obory pro jeleny v hradeckých městských lesích. Lesníci jelena evropského vypustili do obory v ranních hodinách v sobotu 31. října po transportu ze zahraničí. Tak je to jelen evropský, podruh karpatský. Je to jelen, který jsem přijel z Rumunska, z obory, takže by měl být zvyklý na menší prostory. Transport jelena z Rumunska i samotné vypuštění proběhlo bez problému. V oboře byla doposud zatím jedna láň. Lesníci budou ale počty nadále navyšovat. Tak tahle ta obora má nějakou kapacitu, kde jsme se dohodli s veterinářema na nějakých 10, 12, maximálně 15 kusů. Takže uvidíme, jak se jim tady bude dařit, jak se tady budou rozmnožovat a podle toho se budeme i k tomu se přizpůsobíme. Jelena evropského daroval společnosti Městské lesy Hradec Králové soukromý dárce. Tak co mě motivovalo, v první řadě jsem Novohradečák od narození a městské lesy mám hrozně rád. Rádi chodíme do obor se podívat na divočáky, na daňky, na jeleny a vůbec jako myšlenka toho, že tady vznikne obora s tady těma pěknýma statnýma jelenama, tak mě nadchla a řekl jsem si, že proč to nepodpořit, prostě možnosti jsou, tak udělat nějakou hezkou věc tady, na kterou se bude moct chodit dívat a máme aspoň nějaký cíl na výlety. Návštěvníci se ale mohou těšit v této oboře nejen na jeleny, ale také na divoké krocany. Jsou to z Ameriky, sem byly dovezeny a vlastně už se rozšířily trošku mezi mysliveckými spolky anebo v té oboře. Je to takové obohacení té obory o něco jiného. Jelen evropský patří mezi největší a nejmohutnější zástupce své čeledi. Váha dospělých samců dosahuje až 300 kg. Teď nastává fáze adaptace jelenů v oboře. Lidé sice mohou přijít jeleny pozorovat, ale podle lesníků bude teď minimálně půl roku trvat, než si jeleni na prostředí zvyknou a začnou se veřejnosti ukazovat.